Ahoj, tak jak už video napovídá, tak dneska bych se chtěl věnovat tomu, jaký to je závodit v Americe. Triatlon za univerzitu. Závodím za Queen's University of Charlotte v Severní Karolíně a vyhráli jsme poslední 3 tituly, univerzitní tituly. A závodím vlastně poslední 3 roky, teďka mám poslední 4. rok. Jsme týmový sport, což znamená, že jsme v klubu. A je tady ještě NCAA, což je organizace, která zastřešuje jiné sporty, ale tam jsou pod ní jenom holky. Máme tým holek, který jsou pod NCAA a my kluci jsme v klubu, takže nepodlíháme nějakým určitým věcem, který třeba NCAA požaduje. Ale dneska bych vám chtěl ukázat náš první závod pro sezonu 2024-2025. Pojďme na to. Hned na začátek videa bych rád zmínil, že jsme dostali nový kombošky, takže v neděli jedeme v novém. Krásný, super se povedli, si myslím. Nápis Queens, tady vzadu takhle Charlotte, Skyline. Takže v neděli jedeme v novém. Jsou teda bezrukávový, což asi už 5 let jsem nejel v bezrukávový kombošce, takže jsem na to hodně zvědavý. Každopádně nás rozhodně nikdo nepřehlídne na trati, protože budeme zářit už z vody. To je jedna z výhod v Americe, že v každém parku, na každém kampusu můžete najít takovýhle pítka a když pak víte, kde jsou, tak se ani nemusíte brát lahev s vodou a během tréninku se můžete krásně osvěžit. Tak jo, já mám dneska po tréninku, bylo to 8x minuta v tempíčku 3:23:30 a pak minuta hnedka potom tempo kolem 4:20, 4:30 a pak přechod na 8 minut tempo 4:40, 4:45, jenom tak pro pocit. V neděli je závod, takže aby jsme to nějak nepřehnali, dneska je středa. Měli už jsme plavecký trénink dneska a normálně kluci stíhají většinou trénovat ráno, ale já pracuji na škole jako graduate assistant, takže tam jsem normálně na poloviční úvazek, takže ranní tréninky nestíhám, takže musím takhle odpoledne, což jestli někdo z vás chodí běhat po plavání nějaký intervaly, tak ví, že to je docela někdy těžký, ale dobrý. Dal jsem to, dneska to bude kolem 13-14 kilometrů celkově a teďka se jdu jenom vyjet hodinku a půl asi dovnitř, protože už se smráká, za chvíli bude tma. Trochu se najím, zase nějaká škola a protažení a spánek a zítra na novo. Tak jo, já už mám svých 5 kilometrů za sebou. Jenom lehce, ráno jsme měli kolo, cyklistiku, tady je Dan. Hey, yeah, what are we talking about? Just what we did today. What we did? Just doing some easy jogging on the treadmill. And what about the swim? The swim we did, what was it, like a good warm up and then, well, let me jog and talk for a second. We did, put it on my face, man. Oh, sorry, I didn't see it. I'm jogging at like 250 per day right now. That's awesome. First one back. That works. Tak jste to slyšeli. Oni měli teda jinou session, ale já jsem jel 1,5 hodiny na kole a pak jsem šel, pak jsme měli plavání, to jsme měli teda stejný všichni, nějaký sprinty a teďka, yeah, I'm talking in Czech. But I think they will understand you, it's fine. You sounded like Czech person, it's amazing.
Yeah, exactly. Takže teďka dokončíme nějakou posilku lehkou pro tažení a měli jsme jenom lehonkej běh, aby jsme se nevyštěvili před nedělí. Takže jdeme dokončit nějakou posilku a pak se pořádně protáhneme na to. Je sobota, zítra jedeme závod, hezky v 8 ráno startujeme. Jeli jsme hodinku na kolo a teďka jedu zpátky domů a dám asi možná běh, nějakou jenom lehkou 30 minut, nevím, nějaký 3 minuty, 3x minutu závodnění tempo, nebo trošku pomalejší, jenom abych se trošku zahřel. Pak máme plavání, tak se uvidí, jestli kdo všechno jde, jestli půjdu nebo ne. Ale to se taky můžeme rozhodnout, máme 1,5 hodiny volný plavání. Kdo chce, tak může, kdo před závodem neplave třeba nebo nechce plavat, tak nemusí, záleží, jak se kdo cítí. Takže jsme šli dneska jenom malinká skupinka, šli jsme od rána hodinku, jenom hezky 30 kiláků, jenom se tak jako vyjet, zkusit si nějaký závodní tempa, takže to bylo super. Cítím se docela dobře na zítřek. Jsem zvědavý, na mě tady kouká veverka a jde asi ke mně do auta. Tak jo, tak natočím ještě něco dneska, jestli půjdu běhat, je fakt hezky, nebo je tak pod mrakem, ale příjemně teplo, máme asi 25-27 stupňů, takže super na trénink, ale zítra má pršet na závod, tak jsem na to hodně zvědavý a pojedu na časovce, takže snad to bude rychlý. Ráno a já vyjíždím na kampus, jedeme odtamtud autobusem, což tím pádem jediná nevýhoda samozřejmě to, že nebydlím na kampusu, je, že musím vyjíždět o něco dřív než ostatní, ale dobrý, 4 ráno ještě dobrý, jsou závody, kde musíme stále ve 3. Úspěšně dozávoděno. Teďka už jedeme zpátky na oběd a zpátky na univerzitu domů si trochu odpočinout, protože ranní vstávání bylo fakt těžký. A jinak nevěříte, co jsem dostal jako cenu. Byl jsem 3. 25 až 29 kategorie. Tak jsme dostali, tohle je SPZ na auto. A to si můžete dát, protože tady v Americe často nepoužívají přední SPZ-ku, má jenom vzadu, takže dopředu si můžete dát vlastně co chcete. Takže teoreticky tohle bych si mohl dát na předek auta. Takže to je docela kreativní, mi přijde. Ale super. Závod dobrý. Myslím si, že navíc jsem asi neměl než na 3. teďka do 29. Bylo to fajn. Takže se hodně těším teďka
na další závody a mám z toho radost a myslím si, že se postupně zlepšuju.